Když byl Ježíš Kristus povýšen, ďábel padl. Kdo se upne na ďábla, padne s ním. Kdo kráčí po jeho cestě, vystavuje se nebezpečí pádu. Nikdy se neupínejte na ďábla a nikdy se nepouštějte jeho cestami. Veškerou jeho starostí je zkreslovat Boží obraz ve vašich myslích a zavést vás na cestí. Chce, aby vaše poznání Boha bylo nepravdivé a abyste se klamali při pohledu na sebe samé. Falšuje, zkresluje a klame. Snaží se vás povyšovat, když byste se měli ponížit, a chce vás pokořit, když byste měli růst. Snaží se vás zastavit, když byste měli kráčet dál. Chce vás přinutit pokračovat v cestě, když byste měli zastavit. Nutí vás mluvit, když je čas mlčet, a chce vás umlčet, když byste měli mluvit. Chce vás přesvědčit, abyste zrychlili, když máte zpomalit, a nutí vás zpomalovat, když je třeba běžet. V každém případě se vás snaží oklamat. Démon je největší lhář, největší podvodník, šejdíš a pokrytec, a jak ho označil sám Pán, je samotnou lží a otec lži. Ďábel nikdy neukazuje svou pravou tvář. Ví, co člověk miluje a co ho přitahuje, dává mu tedy, co miluje a co ho přitahuje. Vypráví vám to, co byste rádi slyšeli. Ukazuje vám věci, které byste rádi viděli. Dává vám věci, kterých byste se chtěli dotýkat. Dává vám k jídlu, co byste rádi ochutnali. Když podvodníci padělají zlato, vyrábí ho ve stejně špitivé barvě. Stejně tak ďábel, když chce zkreslovat obraz Boží lásky, používá věci, které lidé nazývají láskou, aby zasel zmatek, aby zamlžil skutečnost Boží lásky v lidských myslích. Sází na pudy a záliby, na pouta náklonnosti a na zotročení zvyklostmi. Všechen ďáblův zájem se soustřeďuje na to, aby bránil těm, kteří kráčí k Pánu. Na vaší cestě se snaží poprvé svést vás cesty tím, že vám vymyslí nějaký cíl, který vás přitahuje a nutí vás jít jeho směrem, tak začnete bloudit a ztratíte se. Po druhé, nechat vás padnout tak, že vám nastraží past, do které se necháte lapit. Po třetí, donutit vás couvat, unavit vás, až se ze zoufalství vzdáte, chce vám zabránit, abyste dorazili k cíli. Vše, co zhromažďuje a sjednocuje pro dobro, je Božím dílem. A naopak, vše, co odlučuje a rozděluje, pochází od ďábla. Ďábel ovládá člověka prostřednictvím
věcí potřebných k životu. Čím více se jich zbavíme, tím lépe budeme před ním chráněni. Ostatně, čím více se k věcem připoutáme, tím více se vydáváme na pospas moci zla. Démon je pánem tohoto světa. Čím více se do světa ponožujeme, tím více se dostáváme pod jeho vládu, proto je lépe se ho zbavit, abychom byli svobodní. Nezapomínejte, že nejste z tohoto světa, abyste v něm neutonuli. Raste si v něm svou cestu, povstaňte a pozdvihněte ho k Bohu, moci Krista visícího na kříži. Na začátku ďábel na člověka působí tak, že je mu do smíchu, ale později mu bude jen do pláče. Cestou do pekla ho stále rozveseluje, ale pak už se ozývá jen pláč a křípění zubů. Člověk, který se nyní směje s ďáblem, jistě skončí s pláčem. Rozplakal vás Bůh na začátku, na konci vás rozveselí. Bůh vás nechává plakat, abyste se napravili. Ďáblovým úkolem je vás rozveselit, abyste se Bohu vzdálili. Když vám Bůh chce dát radost, ďábel zasahuje a chce vás rozplakat. Nenechte se oklamat. Ďábel nenávidí obraz Boží a člověka, který ho přijímá. Chce v člověku tento obraz pokřivit. Aby toho dosáhl, jedinou možností je zabránit působení Božího ducha v člověku, pak jediný obraz, který zůstane, bude živočišný. První a hlavní zbraní proti ďáblovi je úpřímnost. Každé úpřímné slovo je šípem, vystřeleným přímo do srdce zla. Každá úpřímná spověď je kopím, které probodne jeho srdce. Druhou podstatnou zbraní je pokora. Upřímnost a pokora znamenají vyznání. Zpovídejte se, abyste zabili zlo v sobě. Ďábel se vás snaží odvrátit od Boha. Mějte se na pozoru. Pokouší se vás skrýt před Bohem prostřednictvím Božích věcí. Odvádí vás daleko od jména toho, koho vzýváte. Odvádí vás od chvály Pána pomocí melodie, chvalospěvu, kterým chválíte. Odvádí vás od Boha prostřednictvím modlitby, která je mu určena. Stále si připomínejte, že nemůžete čelit ďáblovi, pokud nepokleknete před Bohem. Ďábel nepoužije okna a vykýže, které jste dobře utěsnili, ale projde dveřmi, které jste nechali do kožán, abyste přijali ostatní lidi. Amen.